Dobrý den, v roce 2015 vznikl logistický startup Dodo. Tehdy nabízel služby osobního asistenta a měl dvě auta a pár kurýrů. Hned v následujícím roce ho koupil jeho dnešní ředitel Michal Menšík. Z Doda se za 4 roky stala flexibilní osobní asistenční a kurýrní služba s bezmála 1400 lidmi a 700 auty. Jak se firmě povedlo vyrůst a co byla nejklíčovější rozhodnutí v jejím budování, si budeme povídat právě s Michalem Menšíkem. Michale, ahoj. Ahoj, ahoj. Čím tě tehdy Dodo tak nadchlo, že si ho koupil? Hele, asi ta základní myšlenka, že něco můžu mít rychle. Jo? Tenhle ten základ, same day delivery, expressní delivery, tak to je něco, co my už jsme u našich klientů viděli, že ten zájem je velký o to. A tak jsme se taky koukali, kam ten trh směřuje. A věděli jsme, že v Americe, v UK a v jiných trzích tenhle ten segment už hodně rostl, takže jsme se rozhodli, že zkusíme své štěstí a naskočíme na tenhle ten nový trend. A biznisově, co jsi v tom viděl? Viděl jsi v tom miliardovou firmu budoucí, nebo jakou jsi měl představu? Hele, upřímně nečekal jsem určitě ten růst takhle rychlej, překotnej a tak to bych lhal, kdybych řekl, že jsem hned jako vizionářsky viděl, že to bude tady jako, že v dnešním roce budeme směřovat na miliardu, tak to bych jako asi nečekal, ale že to může být zajímavý a že tam jako je možnost dosáhnout zajímavých obratů, tak tam asi taková viděna byla, ale primárně jako mně se na tom strašně líbilo prostě už ten základ, který tam byl, to znamená umět něco rychle vyřešit člověkovi nějakou potřebu, tak i tahle ta B2C služba, která už tam byla, tak nám přišla skvělá a teď tam, kam se to vlastně posunulo do těch jako víc řešení té logistiky pro naše velký zákazníky, tak to je něco, co kde vidím, že každým dnem pomáháme spoustě lidem s nákupama, doručit je někam, kam jako je to těžký, nevím, 7. patro bez výtahu, tak je to něco, co opravdu si myslím, že má velkou přenou hodnotu. Já se na to ptám proto, abych pochopil vlastně, jakým způsobem ty kupuješ firmy. Jestli Dodo pro tebe bylo, a znám to u řady jiných podnikatelů, takový projekt na hraní, něco, co je opravdu baví, mají k tomu nějaký svůj vnitřní osobní vztah, anebo zda si nad tím přemýšlel od začátku, jako nad biznesem, který vyroste, bude mít třeba zahraniční potenciál a podobně. No, hele, spíš to bylo to první, že jsem prostě viděl, že jsme schopni to nějak jako vzít, něco tomu dát. Máme nějakou zkušenost, že jo, nebo relativně velkou zkušenost z Invea, kterou jsem viděl, že tam budu u mě promítnout. Ale jako já vlastně se nebyl logistik. Že? Jako rozhodně jsem nebyl povahou věci, že bych tohoto dokázal, jako měl nějakou větší, širší kompetenci v té době. Takže bylo to hodně učení se, ale měli jsme od začátku takový super tým, který jsme si vlastně koupili s tím, takže takových jako 5 nadšenců, který už nějakou zkušenost měli a postupně jsme se jako učili. Ale i z těch jiných projektů, právě z těch našich e-shopových, který jsme dělali, tak ta logistika tam vždycky hrála nějaký jako prim, že byla důležitou součástí toho té služby. Takže tam jsme se taky naučili spoustu věcí, které jsme uměli potom promítnout tady do. Co je pro tebe Dodo dneska? To Dodo je pro mě dneska jako love brand, motivace. Je to můj každý den, no. Takže doopravdu s tím vstávám i usínám, abych jako zase přemýšlel, kam to posuneme dál. Takže doopravdu jako dalo mi to hodně, vzalo mi to taky, ale samozřejmě hodně, spoustu času a úsilí, ale myslím si, že dneska jsme si už jako tak nějak jako jasně definovali, kam se chceme dostat s Dodem. Jdeme teď dobíjet Evropu, až tak řeknu.
a myslím, že máme na to našlápnuto skvěle. Kolik to tehdy stálo v tom roce 2015-2016? Ale my jsme tehdy si podepsali nějaký NDAčko, takže nikdy jsme tu celou nediskouzovali, ale jako řekněme, že to byly jako nějaký jako nižší miliony. Nižší miliony za Dodo, který má dneska takřka miliardový obrat. Je to tak, no. To byla dobrá koupě. Byla to dobrá koupě, ale zase jako vzpomeňme si na to, jo. Ono to byla prostě opravdu firma, která jako měla nějakou technologii, měla jako velmi zajímavý tým, a měla krásný brand, a měla službu, ale zaměřenou opravdu na jako B2C, ale prodělávala 500 000 měsíčně. Jo, každý měsíc velmi stejně, takže no, spíš jsme sázeli doopravdy na nějakou budoucnost a na to, že máme už nějaký korporátní klienty, který zkusíme skonvertovat do těch služeb.